Přátelé, dobrý den, David Stašek. Dneska vám chci ukázat, jak vzniká tvorba 2D a 3D půdorysu. Podle mě je totiž nedílnou součástí nemovitosti. Lidem ukáže dispozici mnohem lépe než samotné fotky. A podle toho se pak rozhodnou, jestli je pro ně zajímavá nemovitost nebo není a půjdou na prohlídku. Často se totiž stává, že lidi jdou na prohlídku jen proto, aby viděli, jaká je dispozice nemovitosti. Což je ale většinou ztráta času pro všechny. Proto já se snažím ke všem nemovitostem přidávat minimálně 2D půdorys, ideálně ale 3D půdorys. A jak to dělám, vám právě v tomhle videu ukážu. Potřebuji k tomu metr, v mém případě laserový, nechce se mi tady tahat se zavinovacím. A pak něco, kde to můžu zaznamenávat. V mém případě je to iPad. Může to být ale klidně papír a tuška. Tak, a jak to dělám, vám teďka ukážu. Pojďme na to. Tak jo, já mám hotovo, 2D půdorys hotov, se všema oknama, dveřma, mírama. Už podle toho se lidi dokážou perfektně představit, jak ta nemovitost vypadá, kde má jaké místnosti. A já to teď jednoduše pošlu klukům, kteří s tou udělají 3D půdorys. Vytvoří tam ten 3D efekt, nahází tam i nějaký nábytek, aby to vypadalo lépe. A pak to bude něco takovéhohle. Dáváme tam k tomu vždycky i míry konkrétních pokojů, aby se lidi dokázali představit, kolik skutečně se toho tam vejde, kolik nábytků. Vidí tady i nosné zdi, které zdi nejsou nosné, se kterými by šlo hýbat a tak dále. Takže to jsou moje půdorysy a jak je provádím, tak snad se vám to líbilo a mějte se hezky. Čau.